Ty vole, nějak to nejde. Je tam tma. No, tak to musíme nějak vošit. No, tak nějak do toho jedni. Ty vole, co mám dělat, vole? Www. Ale tohle je www, to je tam hotový, vole. No tak zmáčkni internet. Ale tohle je internet, vole, to je vyřešený, vole, vy na tom svazu jste opravdu jeli, ta vole. Jasně. Tyba, já jsem ještě ožralej, vole, já nevím, co dělám, vole. No. Teď se taky nedá zaparkovat, vole, u vás. Tak je tady těch cuplíků moc. Jirko. Jiříku, tyba, ten ještě jak cep, vole. Ten neví o světě, no nic ho nebudeme budit, vole, to pořešíme sami, vole. Tyba, to je strašně složitý, vole. Dělejte. Ale dělejte, vole, to je pro vás, vole, dělejte, vole. Vy děláte hovno, vole, to je dělejte pro vás. Mm-hmm. No. Ty krávo, co zmáčknu, vole. Enter. Můžu, no. Zkusím. Počkej, a jedním jebem to smázneš zase, bacha, na to, bacha. A to nesmázneš, vole. Tyba, tam musíme už odstartovat ty stránky, zase budou psát všichni, vole, že na to hledáme, vole, no. Že je to cinklý. No tak na to. Mašknu, vole. Hele, tyba, je to tam. Ty vole, ty jsi dneska motér, vole. Ty píčo, ale. Ty jsi to udělal. Hodí jim entrem, počkej, nech to, vole. Tyba, to je dobrý, tak budeš ještě jednou jebnu, vole. Aha. No je to v piči, vole.